Ahoj, vítám u dalšího videa. Dnešním tématem je Česká národní banka a hypotéky. Česká národní banka zastřešuje všechny hypotéky České republice a reguluje trh. Ve videu s hypotékami jsem zmiňovala historická minima úrokových sazeb u hypoték. Lidé si tak začali prostě pořizovat nemovitosti své vlastní, ale co se stane, když najednou ty úrokové sazby se zvýší byť o 1%? Kolik lidí najednou nebude schopno splácet tu hypotéku? Aby právě Česká národní banka předešla finančním problémům těchto lidí, tak zpřísnila ty podmínky pro získání toho úvěru. Od 1. dubna doporučila bankám, aby žádající o hypoteční úvěr, tak žadatelé o hypoteční úvěr, tak měli naspořeno minimálně 10%, potažmo 15-20% té částky, kterou budou potřebovat. Dost často to bývá ta odhadní cena té nemovitosti. Ta částka se může lišit od samotné kupní ceny té nemovitosti, takže pozor na to. Potom ještě důležitý je si pamatovat na to, že je tady nějaká daň z prodeje nemovitosti, která nově povinnost tuto daň odvést přišla na kupujícího, pokud se ty dvě strany nedohodnou jinak. A další ještě částka, která může být poměrně vysoká v řádu 10 000, tak je provize realním kanceláři. A taky se strašně záleží, jestli ten prodávající tuto částku zahrnul už do té dané ceny, nebo naopak samozřejmě to ještě bude navíc, kolik jako ten kupující má našetřeno peněz. Takže pozor na to, tyhle ty částky vám tam ještě můžou poměrně s tou cílovou částkou, kterou vy budete potřebovat, hodně haprovat. A otázka, kolik peněz ta banka bude vám ochotná dát. Jsou tady dva termíny. Jeden je loan to value, LTV, to je poměr úvěru k hodnotě nemovitosti. Do budoucna se může stát, že právě Česká národní banka bude chtít a bude vyžadovat dokonce po těch bankách, aby minimálně lidé měli naspořeno 20% té ceny, prostě té odhadní ceny té nemovitosti. Pozor na to, ty banky můžou třeba, co se týká těch 90% hypoték, tedy 10% z vašich, tak takovouhle hypotéku dát třeba jenom 15% těch celkových úvěrů, který dávají. Jo. Takže ne všichni rozhodně na to dosáhnou. No, dalším termínem je LTI, což je loan to income. Možná do budoucnosti se budeme setkávat s termínem debt to income. A tady to taky může být spíše na řízení České národní banky, že banky se budou muset koukat do registru dlužníků, to znamená, jaké spotřebitelské úvěry, kontokorenty, kreditní karty daní žadatelé o ten hypoteční úvěr mají a kolik tedy ještě dalších dluhů vlastně mají ještě vedle bokem, mimo tu hypotéku samotnou. A na základě toho se může ta banka rozhodnout, jestli ten hypoteční úvěr daným žadatelům dá, či nedá. Protože samozřejmě Čecháčci jsou velmi vynalézaví, takže třeba těch 10% teďkon, tak si můžou vzít na nějaký ten spotřebitelský úvěr nebo částci prostě vzít na ten spotřebitelský úvěr část z vlastních zdrojů a dají dohromady těch 10-15%, který potřebují, aby na tu hypotéku dosáhli. Ale zase otázka do budoucna, jestli když se ten trh s hypotékama změní, tak jestli budou schopni splácet. Pro dnešní den je to všechno. Mějte se krásně a na viděnou příště. Ahoj!